Tento týden soutěžíme o myš, sluchátka a klávesnici Nice Boy Oryx. Jo, Oryx, to je ten Pokémon kamenej, to vím. Ty, to je Onyx. No, jasně, to vím. Soutěžte, posílejte SMSky, vyhrajete Oryxe. Tenhle týden hrajeme osadu herního příslušenství Nice Boy Oryx. Najdete v ní mechanickou herní klávesnici K610 Chameleon s ultralehkou myší M666 Demon a navíc ještě sluchátka s prostorovým zvukem X500 Shadow. No neberte to. A jak zní otázka pro tento týden? O kterých svátcích se odehrává Marvel Spider-Man Miles Morales? Pošlete SMS na číslo 906 0613 ve tvaru RE mezera A, pokud si myslíte, že o Vánocích. A pošlete SMS ve tvaru RE mezera B, pokud si myslíte, že o Velikonocích. Každá správná SMS obdrží kupon na 150 korun od našeho partnera Alza.cz. Celý prosinec navíc hrajeme osadu příslušenství značky Nice Boy. Najdete v ní sluchátka s prostorovým zvukem X500 Shadow, mechanickou herní klávesnici K610 Chameleon a ultralehkou myš M666 Demon. Dostanete pod stromeček nové železo? Tohle se vám k němu bude zaručeně hodit.